Vítejte u prvního březnového expresu Pardubického kraje, který vám týden co týden přináší pohled na dění v regionu. Dotkneme se určitě zdravotnictví a také dopravy. Koronavirus je téma, které je všude kolem nás a preventivně ho musí řešit také Pardubický kraj. Také my proto sledujeme, jak jsou hygienici nebo záchranáři v pohotovosti. Prevence proti koronaviru začíná už základními hygienickými návyky, to je mytí rukou, pak na to navazuje respirační hygiena, to je kýchání, kašlání, které pokud se děje na veřejnosti, tak má prostě být omezeno, dejme tomu tím, že se kašlá do lokte, nikoliv, že by člověk kašlal do ruky. Spousta lidí však začala ve velkém skupovat roušky. Na trhu jich je několik druhů a některé z nich nás bohužel nedokáží před nákazou uchránit. Rouška má smysl u osob, které mají nějaký respirační infekt, začínají třeba kašlat nebo jsou v komunitě s ostatními lidmi. Takže omezují vlastně počet kapének, který vylétá z jejich úst do prostředí. Potom jsou roušky, které mají profesionální zdravotníci nebo osoby, které zase jsou naopak na příjmu. To znamená, že tato rouška slouží jako ochrana, přes kterou se filtruje vzduch, který jde k té osobě. Zdravotnická záchranná služba Pardubického kraje je na krizovou situaci připravená a posádka zdravotníků je tedy vybavena všemi potřebnými pomůckami. My jsme plně v součinnosti s protiepidemiologickou komisí ministerstva zdravotnictví a budeme postupovat přímo dle její metodiky, na kterou jsme také připraveni. My máme v rámci zdravotnické záchranné služby Pardubického kraje i svoje oddělení, které se stará vlastně o zajištění těchto pomůcek, ať jsou to nákupčí či přímo vedoucí krizové připravenosti zdravotnické záchranné služby. Běžný provoz záchranné služby by však neměl být nijak omezen. Gabriela Mlinka, televize V1. Rada Pardubického kraje vyhlásila výběrové řízení na rekonstrukci stravovacího provozu v areálu Pardubické nemocnice. Stávající zaměstnanecká jídelna totiž ustoupí plánované stavbě centrálního urgentního příjmu. Předpokládané náklady jsou 640 milionů korun, včetně daně. Nabídky do výběrového řízení je možné podávat do 6. dubna. Ministerstvo kultury vyhlašuje každoročně program regenerace městských památkových rezervací a městských památkových zón České republiky. Města soutěží o celostátní titul Historické město roku. V krajském kole zvítězilo v Pardubickém kraji v roce 2019 město Jevíčko. Radní kraje nyní odsouhlasili ocenění úsilí města v této oblasti částkou 100 000 korun. Rada Pardubického kraje se na svém jednání zabývala 807 předloženými žádostmi o podporu v 5. výzvě kotlíkových dotací. Z tohoto počtu jich uspělo celkem 796. 9 žádostí nesplnilo podmínky výzvy. Schválení dalších dvou je v kompetenci zastupitelstva Pardubického kraje. Cestmistrovství v Chrudimi tak jako každý rok uspořádalo oblíbenou akci s názvem Mladí cestáři. I tentokrát byl pro děti připraven bohatý program spojený s prací údržbářů silnic. Na Mladém cestáři byl připraven bohatý program a novinkou bylo například toto bludiště. Dle ohlasu dětí se povedlo trefit, protože jsou z toho nadšený, takže to jsme rádi, že jsme to mohli trošku oživit. A jinak tady máme klasicky sypače venku z techniku, je tady stánek bez sypu, nějaký malování, máme i ukázku na dílně. Vše začalo před několika lety, kdy bylo cílem představit práci cestářů široké veřejnosti. Nakonec se však akce začala pořádat pro malé děti. Mně se nejvíc líbí to bludiště. Bobování na sníh. Mně se tady nejvíc líbí to bludiště. Význam je asi, já bych řekl, dvojí. Jeden je to, ten je možná skrytej, jestli by jsme nějaký ty děti nenadchli k tomuto povolání, ale to si myslím, že jsou na to ještě docela malí. A ta druhá spíš taková ta společenská. To znamená, že ty děti, které jsou to i děti našich zaměstnanců a místních škol, a že si vyjdou
do toho terénu a přijedou se podívat, vlastně co jsou cestáři. Je to s podívem, je to 10. ročník a když si představíme, že ty děti v mateřských školách jsou 5-6 letý, tak vlastně ty první návštěvníci prvního ročníku jim je dneska 15-16 roku. Na mladém cestáři nemůže chybět sníh a protože je letos zima bez sněhu, přivezl se ze zimního stadionu. Děti si celou akci náležitě užili. Správa a údržba silnic Pardubického kraje v jejím pořádání hodlá pokračovat a už nyní přemýšlí, co přichystá příští rok. Gabriela Mlinka, televize V1. A s mladými cestáři už se s vámi s tímto vydáním Expresu Pardubického kraje rozloučím. Těším se znovu na viděnou.